No to blíž. Kočka už toho Trošku nějaký pohyb jde k tomu. Jako dítní nebo jako bych jako... Teď tež přijde nahoře, přijde z noviny. Dělej, no. Jsi trošku blíž. Já můžu udělat jako pohyb, tak aby to bylo jako živý zvíře. Kolik je zítra to nevíš? Myslím, že ve 2 hodiny. Myslím, že jo. To akorát skončí to a je to okay. Lumpík. Je to lumpík. Je to lumpík. Nejsem unavený. A to prdí. Hraj si se mnou, ne? Tady ještě je tady ten oranžový. Že by šlo třeba na barvu, jo. Ale už zvedá se mu to nad tím nosem. Buď kejchne, nebo zavrčí. Ne, okusuje. To okusuje. Nic neudělal. No, on to říká, buď kejchne, nebo zavrčí. Petra do prstu. Tak to... A dost už. Řekni to mojí ruce. Tady to jo. No. Jsem si za minule jeden. Jsem se zblázním. Měl na 3 dny vystaráno. Zima furt. Už je zimou, že jo? Přiložil si tam do těch kamer. Do kterých? To